Ahoj, vítejte u dalšího videa ze hry Minecraft Pocket Edition a dnes je to naposledy z našeho Minecraft PE Let's Play světa. A já mám za dveřma Creepera, který mi tady buší, takže ho trošku poškádlíme. Jo, to je to správné slovo. A už určitě jste si mohli postřehnout, že jsem říkal posledního, protože prostě už mě to z tohohle nebaví, nebo já nechci ani říct nebaví, jo, mě by to bavilo, ale tohle to se mi stalo všechno překopávat znova. To by zas nebyl takový problém, ale no nevím. Ne, nebouchej. Dobře, tak si bouchni, mě už je to jedno. Každopádně stejně jsem chtěl začít znova, až vyjde Minecraft Pocket Edition 0.9.0 oficiální verze, tak jsem říkal, že potom začnu znova, to tady zvířat, tak mi uteklo asi, no. Prostě jsem říkal, že začnu znova, takže ono už to bude co nevidět, takže potom prostě si založíme nový svět, kde se bude prostě generovat krajina, jo, ne, že budeme mít koneční světy. A kde prostě, no pojď, tak, jo, a kde prostě bude to trošku lepčejší, no. Takže to jsem chtěl jenom tak říct, abyste věděli, a takhle vlastně bude jedno asi kratší trošku video, poslední tady z tohohle světa. A já jsem umřel, což je celkem jedno. Nevím, proč spawnuju tam, kde jsem umřel, ale to taky nevadí. Kde je ten Enderman, co? Kde pak tě máme, ty kluku jeden? Co? Tady seš. Čekaj, já si ještě pozbírám věci, ono je to stejně jedno. Protože jsem se rozhodl, vy jste to chtěli dát ke stažení, ale vzhledem k tomu, co se tam stalo, tak já myslím, že to nemá ani moc smysl. A mi došel meč, ale já tam mám asi ještě jeden v inventáři, ale teď se mi nechce nějak vytahovat. Každopádně jsem se rozhodl, jo, zabil jsem Endermana, jsem dobrý. Každopádně jsem se rozhodl, že ten svět potom smažu, nebudu to dávat vůbec ke stažení a takhle, no, takže to bych chtěl jenom takhle říct. Takže tak asi, protože nevím, to se stalo, prostě tady, no, prostě to nebude ke stažení, no. Takže to jenom tak na začátek a nevím, no, jestli má smysl tady vůbec něco dělat. Protože proč? Tak tady si tě zabiju, kravičko. Ne, to jsem se nechtěl. Tak, no, tak nevím fakt, jak to budu dělat dlouhý. Můžeme se podívat, co jsme tady zvládli za tu dobu, co jsme hráli za 8 dílů, tohle je 9. Respektive i v tom minulém jsme nic neudělali, takže za 7 dílů. Ale, no tak, buď ke mně teď hodná hro, protože, no děláš si srandu, ach jo, tak, no, výborně, na, nahoru jdi, tak ono se stmívá, to je celkem jedno. Každopádně postavili jsme tady to molo, cože, aha, který tam taky nějak není dotočtený, ale nevypadá vůbec dobře, ale to vůbec nevadí. Postavili jsme tady tyhle baráčky, tady ten je nedostavěný, tady jsem měl farmičky. No a to je všechno, no tak jako moc toho není, ale těch dílů bylo málo. Hele, to je slopička. Každopádně já se chci podívat ještě na to molo. No a to se tady taky nedočetl nějako. No. Ale to nevadí, to je celkem. Aha. To dobrý, no dobrý, v pohodě. Jo. Dobře, já nevím, jestli něco vidíte. Jasně, proč ne? Já se jdu vyspat, protože tohle fakt nemá cenu. Akorát tady, jak se to předělávalo, tak se nějak to tady baglo. A potřebuji se dostat dovnitř a udělám to, co jsem udělal, dobrý. Tak rozbiju sklo, protože už je to stejně jedno. A já tady mám všude monstra, což není pěkný. A chtěl bych se vyspat. Jo, jasně, proč ne? Ach jo. To, no děláš si srandu. To se asi nevyspím, co?
Tak moment, ale co to je? Děláte si srandu všichni? Počkat, já nevím, jestli něco vidíte, tak já zvýším jas. Tak jas... Sakra, jas zvýšen. Každopádně nám dávají pěkně na zadek. Jakože. Takže to tady musíme trošku skrotit. A rozbili nám trošku víc baráku, ale to vůbec nevadí. Tak, hop, hop, hop. No tak, umři. Umři. Umři, no tak, umři. Tak, výborně. A tady si vezmeme postel. Tak, a musíme se vyspat. Honem, vyspí se. Jak to, že tu jsou monstra, nemůžu to být. Jo, já chodím v podlaze. Aha, bak. Aha, dobře. Tak, fakt nevím, jestli jaká je viditelnost, protože je noc. A je tu moc monster, creeperů, pavouků a všeho a jako nelíbí se mi to. Takhle. A já fakt chodím v podlaze. Na to se musím podívat. Jak takhle. Takhle. Jo. Aha. Chodím v podlaze, to je dobrý. Moment. Ne, dobrý, nic, dobrý. Já jsem se teď trošku zamyslel, ale v pohodě. No, každopádně... Tohle by bylo jenom takový informační video a takový už asi trošku i zábavný, protože tohle to je trošku, no, nebudu říkat co. Tak, každopádně, já tady už umírám, protože nemám věci a no, ach jo, půjdeme rovně. No tak, já nemůžu vyskočit z té podlahy totiž. No, tak to je blbý tohle. Ach jo, dobrý, tady můžu. Jo, výborně. Děláš si srandu? Dobře, ne, já jsem zase v té podlaze. Každopádně máme tady tohle. No moment. No, dobře, tak nebudu si dělat meč, už na to kašlu. Jo. Tak musím někam utíct. Každopádně já doufám, že se vám tato série líbila. Byla trošku kratší, ale aspoň to. Já jsem stejně chtěl si potom... Jo, počkej, já už vím, co tam svítí. To jsou moje začátky, tady jsem začínal, ty kráso, tady je ta díra dolů, ne? Ty jo, no. Jsem si říkal, co tady svítí. No jo, tady jsem začínal, tady jsem... Ty jo. No jo, zlatý začátky, no. No, podíváme se dolů, co tam je. Ale zas nevím, co jsem říkal, no. Vím, že ta série byla kratší, ale to snad přežijete. A jak to, že se tady generuje ten? Tady ten. Já nevím, jak se to jmenuje, oni jsou tři typy. Andesit, Diorit a... no, to je jedno, ale nevím, jak to, že se to tady generuje, nevím místo čeho. Ale to je celkem jedno. No, dobře. Budíš a tady... Nechtěl jsem to dát dolů tu torčku, ať něco vidíme. Jo. No, dobrý, hej, pryč, dobrý. Ty já tady, no, hele, to je asi bug, že? Když tady je takhle blok, tak do něj můžete vlíst, Ale umíráte. No, každopádně, ještě jednou řeknu, že doufám, že se vám teda tato série líbila. Jdi pryč z toho, výborně. Vím, byla trošku kratší, ale stejně jsem chtěl udělat jenom takovou provizorní, než bude 090, abych pak mohl udělat novou. A nevím, jestli ty videa mám smazat, protože nevím, no, asi ne, ale jako byla to taková kratší série, tak nevím, no, jestli to mám nechávat na tom YouTube ty videa. To mi napište, no. To mi napište. A já už to ukončím, no, takže doufám, že se vám toto video líbilo, bylo trošku takový chaotický a krátký, ale prostě chtěl jsem vám jenom oznámit, že končím, no. Takže jako na to, že jsem vám jenom chtěl říct jenom to, tak to bylo docela dlouhý, ale to je jedno. Takže já se budu těšit u další série z Minecraftu PE a zatím se s vámi rozloučím. A ahoj, čau, mějte se pěkně. Ahoj.